Venku je léto, tady sedíš, hraješ nějaký kraviny nebo si honíš u nějaký modrý zrůdy. Koukáš ty vůbec na normální porno? Jo. Já by. Volal Patrik, že posílá Davida na kola. Pojedeš s ním? Co? 200 kilometrů. A ty to ujedeš? To je ten teplo, už ten z toho YouTube. Ty vole, táta mě posílá na kola. Prý nemám tolik pařit na kompu a že se mám nadechat čerstvýho vzduchu. Pojedeš se mnou? Uvidíte nějaký holky vašeho věku, tak se s nimi budete bavit. Proč bychom měli potkat nějaký holky? Svět mimo město je zvláštní. Ježišmarie. A mě vají prd. Jako z toho kola, ne? Kluci, máte ujet 200 kilometrů a já na to mám dohlídnout. Můžem si u tebe navít telefon? Anka. Jachim. Nikomu, kdo je na holky, bych to asi nedělal, ale to by určitě nehoupne. Mně se prostě líbí. Mně se taky ale líbí. To uvidíme, co uděláš, se rozvíš, že nejsi teplý. Ty vole. Ty vole, co tady teď budeme dělat? Jedu domů. Co to teď zdáš? Ty vole, já jsem nedostupný. Co to je za vztahy s holkama, který jsi v životě neviděl? Ty vole, jde přímo na nás, ty vole. No, tak si zabrnkej, no. Krásně hráš. Ty zase krásně zpíváš. Ale tohle není nic pro nás. Jste úplně normální kluci. Dokonalý. Je to blbost, ale je to sranda.